Takže mějte, ahoj lidi, zdravím vás, Vodva, zdraví vás Vodva, vítejte na kanálu Kyber Studio, tady to by mělo být první video, který bude na tomto kanále, doufám, že se vám bude aspoň trošku líbit, a jsme u Minecraft, videa bych měl natáčet ze hry Battlefield 3, Alpha Prime a Minecraftu, ty jsou zatím nejvíc pravděpodobný, a až bych dohrál Battlefield 3 single player, tak bychom přešli na prototype. Takže jo, děláme si název světa, World LP, přešití, ano, víc, ano, zapnuto, ty si ta výchozí, bonusová truhla, zapnuto, jo, rozhledno výchozí. A dáme si seed nějaký zajímavý, World třeba, tady jedno, vytvořit nový svět, tak teď nám to načte. Doufám, že to bude rychle a zapaříme. Omlouvám se, mě spadla lžička, takže to tam ještě trošku zabodnu. OK, a my jsme na nějakém ostrově. No. Jo, docela dost věcí. Tak všechno si vezmeme. Tak jo. Doufám, že se vám budou mé videa líbit a aspoň budou trošku zajímavý. A že hnedka nedáte do jednoho pytle třeba s nějakým slavým a prostě natáčí Minecraft, tak hnedka to budou blbý videa. Tak doufám, že toto nebude můj případ a mé videa se vám budou aspoň trošku líbit. Tak jo. Tak rychle necháme opravdu ten strom. Trošku mu samozřejmě pomůžeme, jak jinak. A skvědy zatím necháme tam plavat. Z těch jsem si všiml. Mám originální Minecraft, to se bát nemusíte. Tak, koupil jsem si ho za 20 éček, asi před měsícem. Tak. No určitě za 20, no, jen za jiný není. Za jinak není. Tak, nic jo, žádný seed. Sapling teda. Tak jo. Dobře, beru to jako, no. A hnedka tady je kývka, to je výborný. No, docela dobrý seed. Vypadá to mě zajímavě. Jo, to jsem říkal, jak asi budou ty moje videa. Zatím jsem stále sám v Kyber Studiu, ale možná někdo ještě přibyde, samozřejmě. Jsme nový, to video by mělo být dneska, což je 10.3. Tak dneska, ty jako nám stěžte ten sajrajc z toho stromu. Jinak díly budou zatím po 15 minutách a časem přibydou, snad ty délky budou větší. Myslím tak za 2 týdny by mohly, nebo ještě dřív by měly být další. No, necháme se překvapit. Prostě až se nějak dohodneme s YouTubem. Levitující blok. Zajímavý. Tady tak ten ostrov je zajímavý docela. Teď to si vezmu sebou, kdyby jsem se ubytoval tam. Tak jdeme se tam mrknout, ne? Já vím, jdeme, nebojte. To je hustý docela. Zajímavý. Schválně, co tam bude. Aha, tak levitující blok to nebude nakonec. A Battlefield 3 budu natáčet, až budeme moc na těch 30 minut, no. Protože fakt po 15 minutách se mi to dávat nechce. Tak ne. Máme tam strom, ten se hodí, jako všechno ostatní. Tady máme Titan Sajride, ten nepotřebujeme. Honem plavej. Nejde nějak sprintovat a plavání. Jako nem. Co je tady? No, zajímavý. Rychle plavat ven. Tak jo, nem. Tak onem. Tak, ale uhlí. To si rovnou půjčíme a nevrátíme, jak je dobrým zvykem.
známým zvykem Minecraftu, no. Singleplayeru. Tak jo. Multiplayeru se to nedělá samozřejmě. No, v multiplayeru se nedělá hodně věcí, no. Single je prostě takovej lepší, mi připadá. Nemusíte furt dělat nějaký rescrate a tak. Prostě si stavíte, kde chcete a děláte, co chcete. Tak jo. Tak pojďme. No, saplingy jenom já chci jabka, mám hlad. Zase z začátku se budeme nechat zabíjet jakoby vodou nebo ničím. To nevím vůbec, protože jako když se nechce furt čekat na jídlo nějaký. Obzvlášť, když mi to nic nedává. Jinak sekirky se chci zbavit, proto to dělám takhle blbě. Já nějak nepotřebuji tu dřevěnou a hodí se z začátku, s tím mám ještě jednu. Tak co? No, hodíme si rovnou na tady tu. No, máme trošku větší výdrž, ne? Iron. Tak jo, krása, jo. Krása. Ještě diamanty najít časem. A byla by to ještě větší krása. Jo, teď nějaký líst. A šlu na to, použiju to dřevo. Tak jo. Tam si pro šikrikem vrátíme se na ten původní ostrov. Ten mi připadá nejlepší tady z těch, co jsem já měl k dispozici. A tam uděláme základnu. Nejlepší je, že vlastně se nestratím, no. Na tom ostrově, ale prostě když budu kopat někde, tak pak vyplavu prostě někde uprostřed oceánu. A tam je další ostrov, jo. Skyblock nebo co? No, tam nejdem, jdeme zpátky. Či bychom si zabili squida? Takhle jenom pod vodou, kdybych mohl svítit s torčkou, ne? Jinak znáte tady to? Jak to teď udělat? Teď to odkopat rychle. Nestíhám. Stíhám to, nebojte. Aha, a mám plný kyslík. Tak, jsme tady. Jinak Mojang to na tady díře vydělává opravdu veliké peníze. A vlastně, teď jsem to vystřihl nápadně, abych to mohl potom natat po 15 minutách, protože teď to odám tak 15 minut, nevím. A vlastně fakt se má dobře, no, tady tam. Tak jo, takže pro tady ten první díl to bude všechno, to mi napadlo teďko. Nezapomeňte, kdo video komentoval, odvá pro Kyber Studio. A pokud se vám něco na našem kanálu nelíbí, tak nám to tam nezapomeňte napsat. A my to samozřejmě napravíme. Pokusíme se to napravit teda. Jako pokud se vám dobře líbí, že natáčíme videa, nebo něco takového, tak to nenapravíme, jako no. Ale nějaký jiný věci prostě, no. Že třeba tady to děláme špatně a tak. Jestli se tady to první video, takže nám to moc říct nemůžete, což je pro mě dobře, nemůžete mi o to skritizovat, takže já už se s vámi loučím, mějte se dobře pro to video a čus.